Cabo Talk. Tak, ty vole. Tak to jo, vole, to nejde, vole. To nejde, vole. No počkej, tímhle si fakt připijet nebudu. No počkej, já nic jiného teď nemám poblíž. Abych se musel zvednout, tak to ne. Hej, vole. Tak. Kámo, a já že jsem magor, ty vole. A já že jsem magor. Je, ty vole. Připijím na kreativitu, VG. Jen pokračujte, ty vole. Lítající Asterix, ty vole. Kámo! Vánoce! Přicházejí! Hoří, hoří, hoří! Nad vyraný brabracho! Jeli jste tak, co ho sejvnul? A mu kolegialita level Cezar! O, tři pečené divočáky pro Obelixe. Reportněte tu 416, prosím. Jo. Topivec. Stříbro na něj. Ty vole, lol. Tohle dobrý stiku. Za 3k goldu dostaneš 3,3k zpátky? What? Kurpenáve. Cože, to pičovina, ne? Hovno, to si děláš piču, ne? Hej, Stigo, jestli mě podojíš, vole, o 3000 goldů, ty vole, tak podojím já tebe, vole. Počkej, tak to se podívám. Hej, hoši, stonks? Hej, tohle chci vidět, vole. To ne, no do hajzlu, easy 300 goldů, easy 300 goldů, no do píči, hoši, no abyste věděli, to je teď na záznam, abyste věděli, co se vlastně teď stalo, tak kdo to neví, tak běží nějaký denní nabídky a vlastně normálně si to najdete tam ve VG stránkách, takhle vás to hodí, tady vám můžete si nazbírat lítaj karty. A mě to nabídlo za 3000 goldů to střevo a za 1 250 000 to se vyplatí, to je další 250 000 minus, jo, jinak peníze jim dávat nebudu. A tohle když koupíte, tak vlastně ve vodku se vám odečtou, tady se vám odečtou 3000, odečteno zlatějáku 3,3, ale dostanete to zpátky, když ten tank, ale musíte ho mít koupený, jo, musíte ho mít v garáži a když ho máte, tak prostě se vám dostanete 300 goldů plus garážový stání a fucking styl výhodná koupě. Tak to mě ho vyndej, kámo, vole. Normálně VGčka actually dali něco sekundárně zadarmo a něco navíc. Fucking perpetu mobile, vole. Ty vole. Ty vole, a to si to střevo ještě mohl vyjezdit, vole, za to. Za nějaký mise, ty vole, no tak to je v píči, vole. LOL. Tak to mě ho normálně vyjde. OK, tak máme další klip, hoši. Rush highlightů! Do píči, kámo! A to bylo aim rukou, ne automatika! On svítil zbráčko asi.
Wow, kámo, vole. Tak to jo, do píči. Kurvo banka. Kámo, vole, kurvo banka. Tak to jo, ty vole. Do píči, tak to mě rozbilo. Kurvo banka, ty vole. Lol. To je jaký snipe jsem mu zandal, ty vole. Si děláš prdel, ne, ty mrtko skurvená, ty vole. To jdi do hajzlu, do píči. Kámo, přes tenhle skurvenej velký barák přes celý Artina, jo? Tak to jdi do píči, no. To je mrtka, vole bože, který z těch exotů to byl? Nemám ani v reporty. Kámo, když ti Artina dá, vole, za 1000 skoro, vole, měl bys nabíjet vteřinu, ty vole, měl bys dát Artimu, jo, vole, vykropit to tam náletem, vole, z B12, vole. Skurvený čuráci v houskách, kámo. Ty hraješ ve městě, vole, barák, vole, vysoký jak fucking Eiffelovka, vole, a frajer jí přestřelí, když stojí 2 metry za ní, ty vole. A protože 2.67 prej nemá oblouk, kámo, ten čurák stojí tady, ty vole. Ah! Píčo, vole, zajímavý, zajímavý, opravdu. Samý unikátní gameplay je, vole, dneska, ty píčo. To je frajezinka, ne? Jedná na motor, vole, za litr, vole. Okay. Příště, až budu stát v té ulici, tak musím píkovat, vole, z jihu na sever, aby byl černý, aby ten čurák nemohl probít, vole. To je kokotina, kámo. Fakt, omezený Artiny, vole. Jedna hra denně s jedním národem, vole. Vypadni, ty vole. No, jsme to dvě Artiny na hru. 45% APček dolů. Jednou ranou, kámo. Jdem vteřiny, vole. Píči hra, vole. Kamaráde, tak to jo. No mě to nedomě... Yes! Tak to CSko, hej, to CSko musí být úplně v píči, vole. Do píči. Ua! To mi ještě zabili, vole, toho, vole. Lo, cože, to nebyl damage. No píči, kdyby mi nezabil toho řidiče, vole. Když vám zabijete toho řidiče, vole, tak vy nemáte ten rubbing skill. Kurva, tak to mě sere. Useless hra, kámo, vole. Co to, aby ten škorpion stál prostě někde tady, vole, a snipel, vole, tak jel dopřed video. Škoda. To, hej, kámo, ta věž, lol. Kamu nezabila ta věž, vole, toho uděse? Ha lol, já jsem si to ani nevšiml. Hej, do píči. A, dartěte! Uí! Ty krávo, to je neuvěřitelný, hoši, to jsou nervy! Napínavý jak kšandy, ty vole. Yeah.
prase, no hezně. Tohle, hej, tohle bylo dobrý, vole. To prase, i, vole, fucking dance čuník, ty krávo, vole. I krávo, ty vole. Se tam kroutil, ty vole. Jak sumo s vlkem, ty vole. Neuvěřitelný, ty vole. Si tady před... Tak postavili si barák, no, tak prostě někde musí obydlet. Dám, vole. Třeba jenom s krumpačem, vole, nebo s paličkou z Minecraftu rozmlátím. Nevím teda, proč to dělají uprostřed bytemního pole, ale... No já tak víc to, protože oni potřebují, oni chtěli... Že pípe pračka? Jo, pračka, ta by měla doprat každou chvíli. Dělá to nějaký zvuky, když to dopere? Ne. No bo, dělalo. Od té doby, co se nechtěl odeřívat, se mi pěstí ze zora na program, tak už nějaký vítá, vole. Už jsem byl úplně vynervený. V hodinu, kámo, jsem se s tím mrdal, vole, máma, to musíš vypnout, zapnout. Říkám, kámo, ji rozmlátím, vyhodím z okna a koupím novou prostě. Tady budu srát hodinu s nějakou skurou pračkou, která nejde odevřít, ty vole. Kámo, to potřeba do sušička, potřeba do hajzlu. Aj. Vyšlo mi to! Píčo! Jaký knockout dostal frajer, ty vole? Teď jsi tady měl bejt, Tondo, vole. Stigo, klipuj to. Já tady jsem, co to? No, to musíš vidět, to nemá cenu popisovat. Ohraju devítkovou e-padinu, co by se mohlo stát? A měl jsem kousek od sebe Bečeta. Čurák, ty vole, jak jsem myslel, ne, ty pičo, se bříkem, vole, kolečko. Hajzel s Artinou to vychytal, vole, že jsem tam mohl pofusat něco. Ostatně Cezara za nejlepšího císaře dostal Cezar. Aveja.